kolik lidí přijde, jak hezky, naštěstí není hokej, ale mám tady pár věcí, které cítím potřebu říct. Pár lidí přivítat, pár lidí poděkovat, tak jestli můžu, pár slov a pak v zásadě to hlavní, co bych chtěl říct, je, že jak nejsem z křesťanské rodiny, tak já úplně nechápu kontext křtu, ještě jsem ho ani úplně jako nenastudoval, takže pro mě jsou tyhle ty křty taková spíš jako vždycky záminka se potkat, obejít spolu, vidět se se starýma kamarádama, potkat nový lidi, potkat se s lidma, s kterýma se naháníme třeba přes internet, to se dost často taky stává. A kdo jste někdy byli, a pár lidí teda tady dneska je v té místnosti v procesu tvorby knihy a víte, jaký porod to dovede být, tak je to, myslím, taky důležitá pomyslná tečka za tím, co jsme s pár lidma tady společně zažili. Že jo? Že to teda jako bylo něco. A vlastně já bych chtěl jenom, potřebuju říct, proč, jenom aby bylo jasno, že jsme se tady sešli na těma dvouma teda dneska. Nikdy jsme teda jako dvě společně neslavili. Jednou teda když jsme se pustili do našeho knižního snažení v roce 2010, tak jsme se do toho pustili bez hlavy do 3 knih. Možná někdo si pamatujete Podiví, štěstí, doručeno, svoboda v práci. Vůbec jsme nevěděli, jak se dělají knížky tenkrát. Vůbec jsme nevěděli, jestli si je dokážeme prodat. Vytiskli jsme jich strašných 1000 a už jsou dneska všechny pryč, tak já jako vůbec nechápu. A jsem za to vděčný, obrovsky. Ale pokud bych teda mohl, poprosím pak Jána, což je autor této knížky, aby řekl něco k té svý a já s dovolením k tomuhle. V obě ty knížky jsou pro mě takovej splněný sen, každá z jiného důvodu. Tohle vlastně, možná jestli jste tím už někdo listovali nebo kouknete třeba na blog, tak víte. To bylo v roce 2006, kdy za mnou přišel kamarád Robert, který vás samozřejmě zval, on samozřejmě nepřišel. Že jo? Že Robert nemá čas. Jako i další hlavní postavy jsem zval, Papu, Martina, nikdo nepřišel. Nevadí. Robert tenkrát přišel s tím, že bychom mohli napsat knížku, že by to mohly být postřehy 30, že by se to mohlo jmenovat 13 000 dní a že by to mohl být ten projekt, který by nás vytáhl. My jsme takový oba jako workoholici a že když chceme být spolu, tak si musíme vymyslet projekt. Tak to tenkrát přines, já jsem začal psát, dlouho jsem hromady textu, to jsem ještě neznal Hanku, takže jsem nevěděl, jak se píšou knížky, tak jsem je psal. Představuju teda už teďka Hanku Valentovou editorku téhle knížky, která může za to, jak to vypadá, že to vůbec je, si myslím, do velké míry. A tak jsem psal, 2006-2007, a pak jsem to dal do šuplíku, protože to k ničemu nebylo a Robert z toho začal vypadat. A pak jsem napsal Peníze nebo život, 2012, taková důležitá knížka. A to mě naučilo, že knížka bez člověka jako je Hanka nejde, že to prostě chce editora. A měl jsem velkou touhu to dokončit, akorát se nám rozjeli taky ty věci kolem svobody v práci, bylo toho šíleně moc, děti, stěhování, honíčka, maškaví, jo. Tak to prostě nešlo a byl to jeden z velkých důvodů, potřeba tohle dokončit, proč já jsem taky možná někdo víte, vypnul telefon na půl roku a internet. A odjeli jsme do Izraele a tam já jsem to napsal tenkrát, tam to vzniklo během 6 týdnů, vlastně ta knížka byla hotová. A já jsem si myslel, že to bylo hotový. Pak jsme se poznali s Hankou a zjistil jsem, že to je začátek rok a půl trvajícího procesu, do kterého nám naskočil ještě tamhle představuju Borise Kaliskýho jako rešeršistu, jako člověka, který nám pomáhal dohledat všechny čísla tam šílený a všechny ty věci, které to vyžadovalo. A byla to neuvěřitelná škola, za kterou moc děkuju. Hani, že mám pocit, že jsem se... Já taky děkuju. Že jsem se... Nevím, jestli se naučil psát knížky, ale aspoň trošku tuším, jak se píšou knížky teďka, když jako posuďte sami potom, až do čem zalistujete. Ale bylo to až pak jako otravný, jak to bylo dlouho. Furt dokola, přepisovat, dopisovat, upravovat, furt vyhodit. Já jsem takový, jako, že bych to tam rozkošetil ještě, to má 772 gramů, tak Hanka, vyhodit. No, takže tak. A o čem to je? Možná tušíte někdo, o čem to je? Já moc nevím. jenom mám takový jako pocit, že jsem člověk, který moc neumí žít, jenom jakože žít, jako Péťa třeba moje.
Já o tom potřebuji ještě přemýšlet, potřebuji ty věci chápat, jak to, proč to tak funguje, jak to funguje. A vlastně od 18, kdy jsem odjel do Ruska, jsem pod někde jako lítal. A teď jak lítáte, nemyslím letadlem, ale jako lítal, jakože jezdil, tak to v těch, kdo cestujete, tak víte, že v těch jiných kulturách vám to jako dojde, kdo vlastně jako jste, jak to tady jako funguje. A mám pocit, že ta knížka je souborem, díky Hance je to 146 nakonec příběhů. Když by nebylo Hanky, tak to je 250 třeba. Takových mých největších životních aha, takových jako situací, kdy já mám pocit, že mi došlo, co to je dobrý život. A že to je prostě od mýho rodního Lanškrouna, od první historka je před 6 letech, jak jsem zapálil školu svoji. Poslední je, jak jsme, ani nevím, někde prostě v Ománu zjistili, že někde, já nevím co. Ale prostě situace, kde já mám pocit, že mi jako došlo, jak to jako funguje. Tak o tom bych řekl, že ta knížka je. A je to jako dost osobní. Maminka, když to četla, tak říkala, Máško, to jako opravdu, ježiš. Ale teď jako zrozená. A že to nebudu, hlavně, že to nebudu rozdávat po rodině, aby se to jako nevědělo, některé ty věci. A tak nějak to tam jako je. A je tady obsáhlý poděkování, kromě Hanky, Borise, tak tamhle je Péťa, který může za tu obálku, za kterou jsem mu moc vděčný. To byl taky porod vlastně, taky jsme to... Teď to říkám. Jsme jako, to bylo 60 obálek možná, než jsme se dobrali tohoto. Anička Jurková, což je pro nás důležitý člověk, naprosto klíčový u všech knížek, ta tady dneska nemůže být. Zdraví vás z Moravy, to je naše korektorka. A Bohuž Bednář, to je člověk, který nám ty knížky sází, ten zas má dost jako vážně se srdíčkem, tak ten taky jako zdraví na dálku. Tak ten za to moc děkuju. A tolik 13 000 dní, který měli to být postřehy 30níka, to postřehy z těch 40níka, to tak jako zvláštně zastálo. Ale snad to bylo k něčemu. No, tak. No a vlastní cestou, to je teď naprosto svěží, čerstvá knížka, to jsme složili minulý týden. A to je splněný sen proto, já jsem k tomu natočil minulý týden video, takový propagační, tak jestli jste se na to koukli, tak víte, Jano Košturia, který ho teda tímhletím představuju, tak já znám přes 10 let a vždycky, když s ním jsem, včera mi to došlo úplně nejvíc, že on má neuvěřitelných příhod toho, jak to funguje, jak je to dobře. Jak ten si rozjel práci, ten nastavil firmu, že to tam lidem jako jde, ten dělá něco užitečného. A že mně vždycky přijde, že jako to půjde a že jsem vlastně jako šťastnější, když s tím jsem. Akorát problém s ním je, on je z toho Slovenska a mluví slovensky. A že mimo, já nevím, Anežko třeba, ty jsi taková věková skupina, rozumíš slovensky? Samozřejmě. Ale mám pocit, že prostě jako čím mladší, tím méně se u nás rozumí slovenštinu. A proto, když přišel ten nápad, že bychom mohli s Janem spolupracovat na této knížce, no tak to bylo jasný. A pak hlavně díky Elence Kavalířový, což je vlastně Hanka na této knížce, díky Jánovi, díky ještě Marianu. Marian teda nedorazil. To je člověk, který dělal ty kresbičky všechny, kterých ta knížka je plná. Tak taky to byl rok, asi ne, jsme na tom dělali. Tak to taky bylo jako proces. Ale bylo vždycky skvělý, jak to není váš vlastní text a teď jste furt jako nucený si to číst a už vám vlastně nechce, protože už to jako znáte. Tak vždycky já jsem se toho šíleně moc nabral, že to jako fakt nabitý těma Jánovýma, kdo ho znáte, tak víte to je prostě jako jedno moudro za druhým. Takže vlastně jako obrovský obohacující projekt, za který taky jako děkuju, že jsme mohli na něm dělat a že to tady prostě v té češtině máme. No. Tak já jsem jako hrozně za to rád. A pokud vás tato knížka chytne, prosím vás, pomožte nám dostat mezi lidi, protože si myslím, že nám může píchnout. No. A to je filozoficky, lidsky ode mě všechno. Prakticky, pokud někdo nějaké ty knížky chcete, tak Péťa, jsem tě ještě nepředstavil, Péťa je moje manželka. Tamhle v rohu Milena Jánová manželka, jenom abyste věděli, že to
pojímáme rodině. Dokonce tady byla dcera dneska. Tak ty knížky se dají pořídit tady, kdybyste někdo chtěli ty knížky případně podepsat, tak nás s Janem odchytíte. A jinak, jak jsem říkal, já to chápu jako pojďme pobejt, probrat život a zhruba v 9 bychom měli jako se začít loučit a 9:30 to tady opustit a pak se dá jít případně do hospody, pokud by někdo chtěl, nebo se dá odejít klidně dřív, můžeme to klidně zavřít dřív, budete chtít. A to je ode mě všechno, s dovolením bych předal slovo Jánovi, aby on řekl svůj pohled na naše společné dílo. Ten problematický typ z toho Slovenska, ale neviem, čo vy máte so Slovákmi, keď vám tu Prahu spravuje primátorka zo Slovenska, peniaze vám tu spravuje Slovák. Ale fajn, akože ja som rád, že, lebo tú knihu nikto nechcel vydať, takže že ste sa toho ujali, je to dobré, ako to som rád. A ty si vravel, že si nie z tej kresťanskej rodiny, no ja som slovenský katolík, takže to s tým krstom môžem vysvetliť, že vlastne knihy sa nekrstia, že knihy sa uvádzajú do života. Keby tu bol farár, tak by ti pohrozil, že mu sa miešaš do remesla, lebo knihy by sa nemali krstiť. A k tejto knihe, no, volá sa to, že vlastní cestou, lebo ja som sa čas svojho života zaoberal tým, že sme v tých rôznych korporáciách zvyšovali produktivitu a formatovali ľudí a ja som si uvedomil vlastne, že tí ľudia sú každý iný a že je škoda stráviť život niekde ako nejaký ľudský zdroj a proste robiť niečo, čo chcú od vás druhý, tak som si začal všímať ľudí, ktorí si vybrali svoju cestu, niektorí si vybrali hneď na začiatku, ako môj syn, že z nejakej úcty ku mne začal študovať manažment, ale našťastie život je taký fajn, že ho vyhodili z tej školy a potom vyzradil, že chce byť kuchár. A ako keby sa hanbil povedať, že bude kuchár, že nebude nejaký diplomovaný manažer. No a tak je kuchár a je celkom fajn kuchár, aj sa mu darí a je spokojný, šťastný a tak on našiel tú odvahu, že napriek tomu, že má takého otca, ktorého ako keby sa bál, takže išiel to svojou cestou a potom som videl ďalších. Dokonca niektorí už boli hodne ďaleko, že 20 rokov robili nejakú kariéru, už boli hodne vysoko, z tej zlatej klitky sa ťažko odchádza. A našli tú odvahu a vrátili sa späť a začali robiť niečo normálne. A tým ako neodsudzujem nikoho, ktorý sedí v zlatej klietke, ale začal som sa zaujímať o to. No a potom som stretol Stana Bernarda a ten vydal aj taký firemný časopis, ktorý bol, že vlastní cestou a potom Milana Zeleného, ktorý mi vraví, že tým, že niekto hľadá svoju cestu, tak obohacuje svet a tým, že niekto kopíruje cestu druhého, používa nejaké najlepšie praktiky a nejaké proste opičí sa po niekom, takže vlastne ochudobňuje ten svet. Takže to je len taká knižka, kde je niečo o inováciách a o tom, ako sa pozerať na svet, ako pridávať nejakú hodnotu a neuberať. A niekedy si tam robím troška srandu z tých korporácií, ale ono to nie je sranda, ono to je realita, tie blbosti, ktoré sa tam vyskytujú. No a pre mňa tvorba tej knihy bolo zaujímavé, že sme sa na Basecampe nejak poprepájali. S Lenkou Kavalížovou som sa stretol v Brne, Mariana Hudinca som poznal už predtým, no ale ja som si teda myslel, že knižka sa spraví tak, že teda tú slovenčinu nezrozumiteľnú preložia do češtiny a potom to niekto zviaže, ale to také jednoduché nebolo. Pretože my sme to museli prekladať z môjho kostrbatého nejakého technického jazyka do normálnej ľudskej reči. Takže na prvý šok bol, keď Lenka Kavalížová začala overovať nejaké moje veci, ktoré som tam mal napísané, že či sú vôbec pravdivé. A začala mi klásť otázky, že toto bolo v ktorom roku a ja som tam Poľsko spomenul a ona mi hovorí, ale Poľsko v tom roku predsa neexistovalo, to sa volalo nejako ináč, tak som, tak to nie je len taká prekladateľka, ktorá preloží, ale to je človek, ktorý rozmýšľa a ide do detailu a potom za Nižkou sa to opakovalo, ale najviac mi dal zabrať Tomáš, lebo on mi začal klásť otázky, že co to je tá customizácia, co je to ten kusovník a proste tí procesy mu furt nejak nevoňali a proste každý technický výraz, ktorý sa tam objavil, tak chcel, aby som preložil do ľudskej reči. Nenávidel tabulky, proste tabulka to akože to tam nesmie byť, tak ja som o tie svoje tabulky bojoval v tej knižke a
tie technické šípky, ty šípky od nenávidí, že také, čo mu pripomína ten proces, alebo niečo, čo strašne nemá rád. Lebo on má rád tú slobodu takže sme to, ale ja som si potom uvedomil, že ten Tomáš ma vlastne cvičí v takej pokore, lebo príde mi na mysle, že prečo začínaš každú vetu ja? Prečo tam píšeš, že všade to je tak, ty si bol všade? Človek si uvedomí, že ako vnúcuje niekomu nejaký názor, ktorý si myslí, že to tak je, a on mi povie, že to tak byť nemusí. Že to bolo celkom fajn, takže ja ďakujem všetkým, aj Tomášovi, Lenke, aj Mariana tu vidím, aj Aničke, aj Lošovi, aj ďalším, aj Petre, že ste ma vzali do tej vašej party a dúfam teda, že si to niekto kúpi, keď už to nechce nikde vydať. Marian, že tady je, si říkal? Je tam to Marian? No, to je. Což je taky možná zajímavý pro někoho, možná jste to chytli. Já třeba Lenku naživo poznávám dneska poprvé, Mariana taky, který dělal ty obrázky. Jak v tom 21. století můžete vlastně dělat cokoliv ne, ale hromadu věcí fakt na dálku bez toho, že byste se naživo s těma lidma vůbec potkali, což je úplně něco zní šíleně, ale je to možné, představte si. Takže Mariana, děkuju, že jsi dorazil. To taky bylo dlouhý, co? Ten proces tvorby. Tak děkuju. A ještě Peťa mě teď poprosila, abych poprosil, že bychom neměli odejít s tím, že jsou tady nějaký jako jídlo zůstane a nevypito, nějaký víno nebo co, tak prosba, aby jsme to potřebovali. A děkuju. Nebo chcete ještě takhle oficiálně něco, nebo jdem už si povídat? Jdem, jo. Takže jako doma, jo? Normálně pijeme. Aha, jo. Nějaký rozhovory budu dělat ještě.